Takže zdravím vás lidi, u nového videa, zdarec. Je to trošku netypický začátek, nejsem takhle jako moc připravený na to natáčení, protože to točím docela narychlo. Za chvilku jdu večeřet, takže tak nějak abych vyplnil čas do večeře, tak jsem se rozhodl natočit tady to videjko. A co momentálně dělám na serveru, v naší sérii, zpátý, pokud se nemýlím. Momentálně vyvážím teda, můžete vidět na svých obrazovkách, pokud máte aspoň průměr inteligenci, ne, je to bofor. Vyvážím hnůj od krav, tady to je teda první fůda, protože teď jsem si řekl, že to budu dělat a než jsem to fakt nechtěl točit, říkám, a proč vám to sakra nenatočím, když můžu a teď vlastně už nemám přetočený videa, takže doufám, že jste rádi. Hraju teda na volantu, na tom novém farmingácky, na tom Sajteku. Což bych jsem chtěl ještě probrat v průběhu videa, vlastně co plánuju s tím volantem a tak, protože něco ano, myslím, že se vám to bude líbit, teda chtěl by to hlavně, aby jsem sehnal na to, jak to říct, techniku, nebo něco takového, asi techniku by se dalo říct. Takže tak, jinak, nakládám to GCBčkem, protože proč se možná ptáte a protože proč, tak protože je velká lžíce. Mohl bych sem vzít tu z bioplinky a tam toho nakladače, on je těžší trošku, ten se nezvedá tak na přední, když to vezmu, tam je lžíce, která má 14 000 litrů. A momentálně nemám zapnutý stopky na tenhle díl, protože říkám, nebo jako rozhodl jsem se, že mi to bude jedno, jak dlouhý videa budu dělat. Buď budu prostě kratší nějaký díl a nějaký díl bude delší, je to jedno, dokud mě to bude bavit prostě ten díl natáčet, tak to točit budu. Takže tak, kromě toho můj mobil se úplně nějak rozhodil, je úplně ještě víc na hovno teďko než byl. Tím se tady nechci stěžovat, jenom konstatuju to a říkám znovu, Lenova nekupujte. Lenovo EE, nebo aspoň S60 nekupujte. Prostě ne, to nechcete. To si radši kupte tyhle to zasraný jabko, sice za všechno platíte, ale není to takový sraj zasekaný a ten telefon vám nežije si svůj vlastní život, jestli mě chápete, jo, prostě já mám v kapse a najednou mám změněnou tapetu, mám změněný kontakty, mám změněný všechno, teď mi kus hnoje vypadl na zem. Což, nevadí. Tak asi naberu ještě říct, co jak to máme. Sorry, že jsem spocený, horko jako kráva, znáte to. Tyhle, jak jsem teď vystupoval? Teď jak jsem vystupoval? Já tam vás to, jo, tady tím. Dobrý, jo, říkám, furt se učím, jo, furt prostě, to je pro mě jinak, na tom dovoz, tady mám krampéčko ze hry a 78 John Deere se závažím, už rozmetali jsme s ním hnůj, takže jsem se rozhodl, že dlouho jsme s ním nejeli, protože my jsme to dělali asi ve 20. nějak ve 20. dílu, jo, prostě něco 20 až 30 díl, myslím, takže jsem říkal, že ho vezmem. A zkusíme to, jsem zvědavý, jak to s tím krampéčkem bude tahat, upřímně. A nebudeme jezdit na to hnoj ještě vlastně, jak jsme jezdili, to natekáš tam teďko. Ale pojedeme na druhý hnoj ještě, který by mělo být ve vesnici tady. Ale nevím, jak je velký, vím, že tam je nějaký plac prostě uspořádaný, jak to říct, určený na to, nebo pravděpodobně. Prostě tam nějaký jako větší plácek a já tam dám hnůj, protože proč sakra, já jsem to pohlavní. Momentálně mám vyplej provoz, protože mě se ten provoz jakoby bugnul, prostě že auta začaly zastavovat, prostě stále stošovalo se za sebou, takže prostě tam stejně nejezdil, říkám, tak to radši než tohle, tak jsem to provoz vypnu. Já se můžu kouknout, co mám vůbec za play. Já jsem moc zapínal zpátky jako. Provoz vypnuto, já mám provoz zapnuto. To rovnou uložím, aby se když tak uložilo to nastavení. A jedem, tak teď se dozvedem do kopce. Vypadá to, že to je docela v pohodě. Zapneme majáky. Zapneme si světla. Aha, počkej, já jsem to dal tímhle dolů. Jo, s tímhle tím vlastně dávám ještě dolů to. Jo, jasný. OK. Momentálně pouknu na tým spíku a u závěrku. Jo, kdybyste se divili, já mám nějak divně nastavenou jakoby u závěrku. Já ty světla zasnu, ono se to bude sekat. Ale ty majáky necháme cvakat. Cvakat, to je divný slovo. Prostě svítit. Momentálně mi pouknu jenom na tým spíku, což mi ale nevadí. Oni totiž neví, že jsem točil. Nebo že jsem si chystal jít točit. Takže to je jedno. Ale
Nevím, jak budou lidi ve vesnici rádi, že jim tam projíždíme teď oznamem a kousek za vesnici budeme dávat nuly. Ono je to fakticky jakoby ještě v té vesnici, jo. Ale jakoby na kraji. Ale je to v té vesnici, takže jsem zvědavý, jestli nás někdo nevyběhne. Samozřejmě tady to berte jakože imaginárně, jo, sranda, prostě, jo. Jasný, že tady žádný lidi nejsou, jo. Vím, že na mě koukají mladší publikum, takže nebo mladší jako lidi, tak hodně to neberte tak, že si koupíte tu hru a budou vám tady lidi chodit jak v reálu a říkat jako hej, co nám tady vozíš hnůj za barák, jo? To fakt ne, ale jde jenom o takovou tu příběhovku, scénářovku prostě, jo? Aby to bylo jako víc reálnější, víte co. Ale co volant teda zatím? Ale volant funguje jako bezvadně. Na ty Eurotracky mi to nějak blbne nastavit teda, že jsem se k tomu nedostal, protože možná si říkáte, Pavle, co si kurňa dělal, že si netočil videa a nenastavil jsi ani ten volant na ty Eurotracky. Kdy sakra budou Eurotracky? Nevím, kdy budou upřímně. Až nastavím ten volant, teda, asi bych to odhadl. A co jsem dělal, když jsem nehrál farmingy? Já jsem vlastně zapl ty farmingy teď asi po 3 dnech. Přešla mi Mafie Trojka, objednal jsem si to. Mafie Trojka, kapitola sama o sobě, jo? Řeknu vám takový ten příběh. Vyšlo to 2016. Rok, máte to 2 roky. A nějaký hry si furt třeba po 2 letech prostě drží cenu. To u Mafie neplatí. Mafie si nedrží cenu. Mafie se dá teď sehnat na X-Zonu. Kupoval jsem to X-Zonu. Je to standardní edice, dostanete k tomu jenom DLCčko, to jsem ani nevěděl, že to dostanem. Nebo že to dostanu, to DLCčko, kvůli tomu, že to tam nikde nebylo napsané, bylo tam prostě Standard Edition, prostě krabicovka, je to asi na 6 CDčkách, myslím. A se to instaloval přes Steam, já jsem si vzal akorát z toho ten kód a krabičku jsem hodil jakože do poličky. Ale jo, tedy zatáčíme, tak blinkere. Zatáčíme, doufám, že to nejdem tohle ještě. Tak. Dal jsem dobrý blinker? Jo, dal. Tak. A tohle byla možná ta. No, prostě, aby jsem se dostal, než to zase zapomenu. Tu myšlenku s tou mafí. Dá se znovu za 250 korun stanovice. Přišla mi za 357 s dobírkou, což jako vůbec není špatný. Jako cena, teda aspoň pro mě, nevím jak to bude, to je to hned ještě nice. Takže jsem dobře to tady typnul. Je to hned u pole, takže ono se tady bude hodit. A hlavně je to nevyužitý plac, tak jsem trošku najel si blbě. Ono to nemá moc velký rate totiž tohle. Tak já nevím, jak to budu teď dávat. Si najdu na to, jakoby od té louky. Ono tady je věc z tohohle pole, že jo? Jasný. Tady je ta, jak se tomu nadává. Já to udělám takhle. Já přejdu tady na silnici a couvnem tam, protože tady se s tím točit nějak moc nechci. Takže Mafie Trojka, abych to zhodnotil. Spousta vedlejších úkolů, příběhový mise nulový, skoro. Takže vás to tahá prostě, abyste dělali. Protože když neuděláte ty příběhové, ty vedlejší mise, tak vás na ty příběhové pak jako nepustí, ono vám to neukážou. Takže prostě vám nezbývá nic jiného, než prostě a jednoduše. Než prostě jednoduše jako to dělat. Počkej, kde se vyklapí. Vyložit zde. Ale já potřebuji na volantu, teď nevím, jak to bylo. To je tak, jak ještě nejsem zvyklý, ty vole, na to. Ne, to bylo takhle. Ne? To nefunguje, 14.15 jsem tu. Jo, tady tím, sedmičkou to vyklápím. Takže tak, zapnu závěrky ještě rychle. Tu už se nepohnu s tím, ale nevadí, tak to uděláme takhle. No a zase jsem teď úplně čuměl a říkal něco jiného. A dobře se. Dělej, dobře se. Proč se nechce zavřít oči? Mám se dobře cestou, nebo co? Nezavře, ne? Jo, dobře. Já jsem věděl, že u toho krampečka to trvá díl, ale že takhle, ty vole, tak to mě napadlo. No nic, takže mám vyklopíno. Jeden pro další furu. Bude to hra po hlavní, ale je to jasně jedno, kdy to budeme rád, jestli bychom to brali, tam vlastně po pole nemůžeme, že tam máme soju, takže kdybych možná neměl to pole, to tak po okraji pole by to šlo. Máme blinker. Co, auta, tady není, tak to není dobrý, teď si slyšíte traktor. Ty vole, jestli to stihne tady ten týpek, jak mu to tam ještě šlehnu.
Jo, nejak posraný, já to ještě, no to nedám asi už, ne, že tam navíc nevidím, bo. A proč mi běží sakra 5K čas? To jako by mě zajímalo docela a... Dobrý, vypsem blinker. Takže to mě zajímalo, proč se mi 5K dává čas, ale to je jedno, tak to necháme už běžet. A já pak přetočím noc, protože nenatočím v noci a tam nic nejde, že ho vezmem. Blinker? Tak. Nevidím ve zrcátko ani ovno, tak dám blinker zpátky. Točíme. A vypneme blinker. Takže ta mafie jako vás nutí dělat ty vedlejší úkoly, abyste mohli udělat tu příběhovku. Já jsem teď vlastně už se všema těma společníkama, jak tam máte vy to skeletu, tu černou, ženskou a ještě toho typka, jak se spekulovalo, že je to čpej Joe Barbaro to není. Ale nebo zatím teda, jestli to tam nějak rozuzlí, že to je Joe Barbaro, vůbec tomu není podobný, tak fakt nevím. Ale mám už je na všechny, jako na své straně. Chceme teda sundat toho jednoho týpka, co mi vyvraždil vlastně tu rodinu, tomu Lincolnovi Clayovi. V té hospodě, on teda Lincoln Clay to přežil, vlastně tu masovraždu. On vlastně ho střelili do hlavy, ale ten týpek se asi z metru netrefil. Je to kupodivu divný, že měl tu pistoli od hlavy metr a týpkovi ta kulka sjela po té lebce, takže on jakoby, že ho to přežil a teď konce jde mstít vlastně za tu svoji rodinu. Příběh takovej klasický, jako líbí se mi hodně ty dialogy, jak se to vypráví a takhle. Pomáhá mu tam jeden vlastně člověk z armády ještě, co s ním byl, je to nějaký agent bývalý, nějaký CIA nebo něco takového. Že možná CIA. A dělá mu odposlechy a takovéhle jako věci, takže paráda, jako jo, jako čekal jsem, že to bude horší, jo, protože když to stojí 250 po 2 rokách a třeba Far Cry 3 to je 2013 rok, takže ještě starší a jako to asi drží cenu furt, dejme tomu 500, tak mě to docela zajímalo, jako jaký to bude, ale říkám upřímně, není to špatný, jako na X-Zonu za 250 doporučuji si to koupit už a když vás, by vás to nebavilo, tak jenom kdo je třeba fanoušek mafie, jako já, jako že má rád tu sérii, tak bych to doporučoval jenom jako do sbírky, jako sběratelský kousek. Já jsem na mafii jedničku koupenou, přes tím jsem si ji kupoval, ale tam mi to nějak blblo, že mi to nešlo spustit. Takže já mafii jedničku nemám koupenou, zase se nefamnul, že jo, protože k čemu mi to bude. Asi 10 euro jsem si koupil, myslím, že do Eurotracku DLCčko, který jsem vlastně využil víc, že jo. Tudíž jako můžete si koupit, ono, já bych chtěl krabicovku, o krabicovku mafiničku bych chtěl, protože prostě já jsem sběrač krabicovek. Já si většinou hry, pokud to fakt jde, tak jenom krabicovky, nechci moc klíče, ale když zase hra nejde jinak než přes klíč, tak co máte dělat, no jako koupíte to. Mám, že bude dobrý zvuk. Jestli si vzpomenu, dám do pozadí písničky, ale jenom jestli si vzpomenu, jo, fakt nevím, spíš počítejte, že spíš ne. Ty videa vždycky renderuju, takže to třeba rychle dám renderovat a jdu ven. A nesedu se s tím nějak extra, nebo že to renderuju a jdu spát. Ráno to jenom uložím. To mohl by se ten pít dávat, jako, nebo ty ramena dolů rychlejš, upřímně, jo, ale... Jo, vidíte, jak se ten hnoj furt doplňuje, tady toho hnoje fakt extrémně. Abych ho všechno vyvozil, to bych ani neměl asi kam vyvozit. Takže aspoň něco prostě dáme jinam. Ať můžeme, když tak potom, když budeme hnojit tam dál, tak můžeme využít, nemusíme jít takovou dálku a přejedeme prostě s GCBčkem a budeme nakládat vždycky na těch externích hnojištích, na těch vlastně v terénu. Dalo by se říct, že to není na statku, že tak to v terénu. Ale k tomu volantu, chtěli jste samotný video o tom volantu, že by vás to jako potěšilo, že si to plánujete kupovat někdo, můžete ho koupit, což teda jako já vám to video asi můžu udělat, ale já o tom volantu fakt nic nevím, že má 900 stupňů, jo, můžu vám to tady jakoby nějak říct, jo, máte tady joystick, ono by to chtělo, abyste to viděli na video, jo, jakože kdybych to ukazoval a rovnou komentoval, ale má to 900 stupňů, což nějakých 2 až 4 otáčky, dejme tomu, 2 určitě, a ten panel, hlavně ten panel je výhra, teda aspoň pro mě, jo, jakože ten panel je fakt luxusní na ty farmingy, je to fakt udělaný na ten farming simulator, říkám ty euro taky mi s tím nějak blbnou, ale tak to říkám, to jsem si ještě nějak neskalibroval, mi to posílal Adamele, s tímto tě zdravím Adame, do videa, čau. Ještě jsem se na to nekoukal, protože říkám, teď jsem se věnoval tý Mafii trojice a ještě budu, vlastně až se najím hnedkon. Teďko dotočím, najím se a hned jdu zase pařit asi mafii, protože docela mě zajímá, jak se to vyvrbí ten příběh.
Říkám, mám tam teď těch 1000 vedlejších úkolů a já jsem zapomněl, že už to nezvednu víc. Trošku failík, ale co by to bylo za video, mý video, kdyby tam nebyl fail. Jinak dneska je vlastně čtvrtek. Vydal jsem video vlastně z reálu, že jo, z té 62, jak tam jede. Celkem. Ptal se potom někdo, jestli je to 62 a ne 72, že 62 nezná 72, jo. Tak já můžu ti s klidným srdcem říct, že je to 62, ano, vím to určitě, protože s ním taky jezdím, s tím traktorem. A tak snad vím, s čím jezdím, si myslím. Doufám, aspoň. Je to 62. Ale chápu, že ono to v tom videu nejde vidět, že ono to je 360 kvalita, je to točený tím mým Lenovem. Tudíž jako velkou kvalitu jsem od toho nečekal, ale čekal jsem, že aspoň 480p, má to 13 megapixelů, no ale zmýlil jsem se, velmi jsem se zmýlil, krutě. A ono 360, no ale tak nevadí, jako je to 30 sekund video, jak tam projede traktor, to zase nějaká extra úžas kvalita být nemusí, si myslím, jo, na tohle. Tak, nastoupíme. Tak. Máme Cčko, ne, pustíme se ještě. Ne, kurňa, já jsem zapl blbý ty. Já jsem chtěl maják. Jsou vypli světla? Aby se to nesekalo, protože někdo mi tam psal v komentářích taky, nevím jakýho videa, už to bude asi díl, ale že, jak jsem nějak říkal, že se mi seká, jakoby, že jsou ty lagy ve videu, tak týpek napsal, že mě chápe, že mám prostě hodně strojů, jakoby na mapě, na statku, a že on to má taky, ne, ale že se na to dá koukat, tak, což jsem teda rád, protože kdyby se na to nedalo koukat, tak by to bylo docela škoda a smutný, teda aspoň pro mě, že bych tuhle sérii musel ukončit, i když ještě ukončit nechci. Mě to na této mapě baví a já to budu, dokud prostě vy na to budete koukat a mě bude bavit točit. Což třeba může být třeba týden pauza, jo. Teďko rozhodl jsem se, že každý den co let video asi nebudu. Uvidím, jestli mám, ještě bych měl jedno v záloze. Ale to je takový video, nevím, můžu se vás zeptat, jestli byste ho chtěli, jo. Mám ho to připravený, prostě na udělání, už mám všechno, jenom bych to sestříhal. Je to prostě pár fotek, prostě z reálu, jako z reálného života. Fotky kamionů, nákladňáků, traktorů a bagrů a takhle, jo, prostě, a byla by to prostě 3-minutový video s písničkou a běhaly by prostě písnička a běhaly by ty fotky. Tak jenom takový, jakože, jestli byste to chtěli vidět, napište po tohle video, že byste o tom měli zájem, třeba jakože, chci video s fotkama, nebo udělej video s fotkama z reálu, napište něco podobného a já to ještě tak vydám, protože to není problém a myslím si, že to video se na tom mém kanále nestratí, že jo. Je to video navíc pro vás, koho to třeba zajímá, jakože reálná technika, tak říkáme kamiony, nákladňáky, traktory, auta tam nejsou asi. No jsou? Ne, asi ne, auta tam asi nejsou. Všechno focený buď já, nebo prostě co mi poslali kamarádi. Většina fotek je ale ode mě. Myslím, že snad každá skoro. Je tam i ten můj domácí traktůrek, takže koho by to zajímalo, tak může. Ale uvidíme, no, jaký budou vaše ohlasy, buď budou pozitivní nebo negativní. No. A to stihneme ještě, to tam ještě stihneme. Sorry, kluci, chvátám, ať to odvezu. Ty by mě proklínali, ty vole. Kdyby jeli třeba jako 60, tak bych tam vyjel takhle s traktorem a musel by zpomalit třeba na 20, na 30, na 35, no, na 30. Drží se nějaký odstup, až na 30, dejme tomu. No, tak já většinou s traktorem lidi pouštím, jako já jsem většinou jako takový ten hodný traktorista, že je pustím a netvořím za sebou kilometrovou kolonu, ale už jsem viděl taky traktoristy, že prostě to drželi, ty auta, že za nima byla třeba fakt 2 km kolona a drželi to furt. Nepovolili, nepustili, nebyli hodný. Tak, to je zase doprava, že jo? Ne, počkej, počkej, počkej. Ale jo, vezmu to doprava. Se napadlo, že, mě napadlo, že bych to mohl vzít jinou cestou a že bych se stále nemusel tak debetně točit. Ale už je na to pozdě, takže to asi musíme udělat tak, jako jsme to dělali předtím. A nebo to udělat, že tady, přes tyhle křáče. Aha, oni tady jsou sloupky, do prdele. Že jsem z toho všiml, to by byla škoda za pár milionů. Ne, dobrý, tak to bych možná mohl vytočit. Já se nejsem jistý, jo, uvidíme. Chápete mě, já teď udělám tohle, že si najdu takhle. Takhle pěkně. No, tady nic nejezdí, mám to vyzkoušený, nic tu nejezdí, nebojte, nic tam zasejme. Tak.
Dobrý, ale já teď nevidím moc to, musím se oddálit myší trošku pohled. Tak, já chci tohle, takhle. To jakoby zlomíme, aha, ono už to nejde víc. Tak to asi nic, a jo, to tady couvnem, teď takhle jakoby. Ježiši, nepřevrať ten vlek tady hlavně, kámo. Kámo, nepřevrať ten vlek, to by bylo. Už nás se na druhé straně nevysvětlili. Tak. A jo, tam couvneme jak páni. Já nevím, jakou stranu teď dáme ten hnoj. Asi na levou, nebo jakoby. Když se koukáte od pole na levou a z našeho na pravou tady, tak to dáme hnoj. Jo, asi jo, asi jo. Akorát ještě víc k tomu, tam tý hromádě. Jak to i kouří, ne? To je pěkný. Tak, teď on zase, jo, sedmičku se to vysejpalo. A co? A jo, spojili se trošku. Což byl hlavní účel. Tak. Konec se to zase zavře to čelo, nebo ne? Jo, dobře, nice. Dobry. Tak co? Jo, ještě jednu bychom asi mohli stihnout, ne? Já teď fakt nevím, jak točíme dlouho, což je možná teda škoda. Ale já nevím, asi ještě jednu dáme. Se vás to bude bavit, doufám, že jo, protože možná, nevím. Nejsem si jistý, jestli někoho bude bavit vyvážení hnoje, ale tam stejně nevidím ty vole. Já než točím joystickem, otočím, tak to je třikrát by tam to auto projelo, teda upřímně. No, takže plánuju teda video k tomu volantu, že bych vám to nějak popsal, jako ukázal. Chtěl jsem natočit unboxing, že jakoby už by to nebylo takový, protože já to mám od kamaráda, ten už ho jednou použil, ale nějak mu nevyhovoval a neměl na něj čas, tak mi ho prodal, že už jakoby byl otevřený, už to nebyl takový ten first unboxing. Což teda mi přišlo jako divný. Chtěl jsem vám udělat i unboxing Mafia 3, ale jako jenom kvůli hře, prostě kdybych vám ukázal CDčko a že tam je jedno DLCčko, to mi přišlo docela zbytečný a navíc jakoby nevím, kolik lidí tady má rádo Mafii. Já vím, že Mafia 2, jedničku jsem potom spojoval, dvojku teda jenom hru, teď točím ty do Jehova dobrodružství, který se teď nějak zastavili, vlastně jenom jeden díl. A nějak ho to teď nehrajou, protože právě hrajou tu trojku Mafii. Takže teď momentálně moje hry, co hrajou, je Farming Simulator občas a hlavně Mafie 3. Takže tak. Jenom abyste byli tak jako v obraze, co jsem si koupil třeba nového, nechci abyste jakoby mysleli, že se tím chlubím, jo, mám nový volant o Farmingu, mám vole Mafii, prostě. Takže nechci, abyste to takhle brali, ale prostě, jelikož tady to je jakoby herní, že jo, z kanál, tak jenom abyste byli prostě v obrazu, co třeba teď hrajou a třeba byste byli jakože zvědaví na Mafii 3 a furt jste si říkali jako já, to já nevím, co mám koupit, to všichni říkají, že to je sračka. Jako, není to nejlepší hra, ale taková průměrná, možná lehce nadprůměrná hra to je. Takže já bych to doporučil. Za tu cenu, Sixzone za 200 padé, není to placená reklama, jo, není to placená reklama, že říkám, jako, že to má Sixzone. Prostě jako já vám to řeknu, kde to je za levno. Ale třeba na PS4 mi říkal Čechman, že to stojí furt, kolik říkal? To, jo, říkal litr, že to stojí na PlayStation, takže čtyřku, jako. Takže, to je pěkně na hovno, jako, jo, jako konzole jsou sice dobrý, že rozjedete všechno, ale kupuj si potom na to ty hry, ne? Drahý jako kurňa, kurňa, kurva, to je jedno. Takže jako jo, no. Jdem do GCBčka. Čau more. Dáme si pohled takhle, cvaknem, že chcem ovládat ty. Čelňák, prostě vidle, že jo, chápeš to? Ložitej. Naložíme si to. Asi to teda odvezem, bude to myslím, že delší díl. Jo, jasný. Momentálně, abyste viděli, co se teď stalo. Zazvoní mi telefon, ale neuhádněte, kdo mi volá. Moje mamina, že už mám večeři na stole, takže bohužel naložíme tady to a rozloučíme se, protože váš Pavel CZ má taky své potřeby a hlad, i když bych moc žrat neměl, jak asi vidíte. Na svých webkamerách, na svých, ne, počkej, jak to říct, na svých obrazovkách, že
Na webkameře jsem takový tučnější a ona je to pravda, no jsem velmi tučný. Ale i tušky se musí jíst, chápete, jako neznamená, že máme zásoby na 30 zim dopředu, že jako nemusíš v tu chvíli, kdy máš hlad jíst, to prostě nejde. Potřebuješ taky prostě tu potravu, akorát, že z toho asi, jakoby, dáš víc, pokud seš teda jakože takový ten tlusťoch, co rád jí a není takový ten tlusťoch, co se fakt jenom výrazně přežírá. Jsou na to prostě víc, protože jste ten gurmán. Jsem gurmán, chápeš to? Já prostě jako to jídlo prostě dám, myslím, že se chutná, tak když chutná to jídlo, tak proč prostě si nedát ještě, abyste neměli hlad? A zase nesmíš dát tolik, aby tě bolo břicho, protože to je fakt kurva bolest. Tam já vím, o čem mluvím, když se přežerete, vole. To je v prdeli. Máte pocit, že prasknete a přitom si říkáte, že máte břicho jak šest pytlů s pískem, ty vole. Že by se máme nevešli do dveří. Ne, to tak na tom špatně nejsem, že se nevím do dveří, jo, ale prostě chápete, jo, ta metafora je v tom, že máte obrovský pupek a myslíte si, že sníte všechno. To je jako prostě, když někdo dělá třeba challenge, jak dělal Vláďa, to 100 čízů, že ho sníst. Ty vole, každý si myslí, že když spozneš pekouna, tak to sežere celý, ty vole. Ale ne, lidi, i my tlustí, jsme jednou plní. Je to divný, jo? Myslíte, že můžeme sníst ty vole, kdyby se mohli žrát lidi, tak se ženem důchoďák, nemocnici a ještě vole školu a mateřskou školku zároveň, že to do sebe naházíme, ale ne. To je omyl, to je, jak se mi říká, to je fake fakt, prostě chápeš to, fake news o tlustočích. Musíte stloustnout na to, abyste pochopili, jaká je ta realita, ale zase nebuďte tlustí lidi, já mi o čem mluvím, to na piču, vole. To na piču. A zase ne tak na píču extra, abych jako by mě to nenutilo nějak výrazně chodit běhat nebo takhle, jo, zase jako víš co, zase takhle mi to až tak nevadí. Protože, zvykneš si, víš co, jak jsem říkal několik videů, zase si zvykne na ten život, vole. Já se o tom už bavit nechci, já jsem si vylival srdíčko na dost videích, prostě. Jo, lidi, už teda nebudu říkat, že vydávám když tak každý den, jako aby jsem nebrečel, protože jeden pán mi to napsal v komentářích a jako má pravdu, říkal jsem to v každém videu, už to asi nikoho nezajímá, víš co, že to slyšel jste to každý třikrát minimálně, tudíž na to kašlu. Že to budu říkat ve videu, kašlu na to prostě, no, když bude video každý den, tak prostě to bude, a když ne, tak ne, spíš asi ne teďkon, ale uvidíme, kdy tady to vyjde. Přes noc vyrendruju, v pátek by mohlo být. Tudíž to by ještě, no jasný, ty vole, no, plný. Okej, okay. Takže já to vysypu teďka, protože nevím, jak na tom budu. Jo, mám tady, můžete vidět vlevo nahoře rozdělenou cukrovou řepu. Bude to taky na videu, akorát, že ty řepy je tam hodně, tak aspoň něco vydělávám, aby jsme stihli potom dodělat to pole ve videu. Tak, no takhle, vystoupíme. Dám to takhle, bum bum bum, a zloučíme se vlastně s pohledem takhle, aby jsme to zabrali. Takže lidi, já vám děkuji, že se stihli tady ten díl. Sdílejte, lajkujte, komentujte, těšte se na další díly z téhle série a mějte se krásně, prostě co víc říct, prostě přeju vám hezký den, mějte se lidi, zdarec!